Okolí stadionu Bohemians 1905 čekají změny. Jednou z nich je přestavba sousedního parkoviště na parkovací dům. Vyrůst by zde měl i supermarket. V současné době je vlastně připraven projekt právě na ten obchodní dům. Ten projekt už je připravený několik let. Hovoříme o tom, že bychom jej vlastně přepracovali. Projekt samotný bychom asi zahrnuli do rozpočtu na příští rok a v průběhu 2-3 let bychom mohli začít stavět. V řešení jsou i pozemky v areálu gymnázia Přípotuční, které jsou naproti z ulici. Město tady plánuje postavit tělocvičnu. Momentální idea je, že bychom vlastně postavili halu, která by měla zvýšený strop a zapojili do něj i kulturní vlastně část pražské veřejné sféry. O tuto sportovní halu projevilo velký zájem Centrum pro nový cirkus s názvem Cirkeon, který už 2 roky marně hledá větší prostory pro svoji výuku akrobacie. My se dlouhodobě vlastně pereme s trošku jako s nedostatkem prostoru, máme prostě spoustu akcí, aktivit, spoustu zájemců, takže jako ten prostor, ve kterém se teďka nacházíme, už nám nestačí, takže vlastně 2 roky bojujeme o nějaký nový prostor, o nějakou novou budovu, pozemek, cokoliv, a teďka se nám nabídla ta možnost, že by se teoreticky mohlo něco stát právě na Bohemians, takže za nás určitě ano. Nová multifunkční hala by měla vzniknout i v ulici Solidarity, která by současně sloužila jako tělocvična pro blízkou základní školu brigádníků. Kdy se však začne s realizací všech zmíněných projektů, bude jasné, až skončí vyjednávání mezi radnicí Prahy 10 a hlavním městem. David Vilček, Televize Praha.